Pojďte, modří! Modří, pojďte! Jo! Máte baka! Baka! Pojď, Kristýnko, pojďte! Červení, pojďte do toho! Minuta! Pojďte, červení, pojďte! Teďka. A to jí nepomůže, ale. To sbírá 15 centimetrů. Pojď, Kristýnko! 30! Pojď, ještě můžeš! Tak zpátky, zpátky! Modří! Modří, pojďme! Pojďte, modří! Červená svítí, pojďme, modří! Modří, modří, pojďme! Modří do toho! Pojď! 10! 9! 8! Modří do toho! 6! 5! 4! 3! 2! 1!